Poslední útěk Adama Drexlera je pátý román, který jsem vydal v nakladatelství Prostor. A v souvislosti s tímto románem se mě lidé ptají, zdali se cítím být více romanopiscem anebo spíše politickým analytikem. Musím říct, že se sám nedokážu rozhodnout. Poslední útěk Adama Drexlera je příběh českého intelektuála, který na své poslední cestě do Ameriky se setká s neznámou dívkou, která vlastně vypráví svůj životní příběh. Ale to je jenom první plán, jinak je to román o psaní románu. Je to román, ve kterém se snažím vyprávět, co to vlastně znamená psát román. Je to příběh o nedopsaném románu, ve kterém dva vypravěči, Papoušek Žako a Golem, jsou také vlastně hlavními postavami toho románu. A zároveň je to román o základních otázkách lidské existence, o životě a smrti, o lásce. Ten příběh hlavního hrdiny se dost podobá mému životnímu osudu nebo mým životním osudům. A pravdou je, že jsem se samozřejmě svými životními osudy inspiroval, ale není to autobiografie v pravém slova smyslu, protože si je posunul do takové, řekněme, mystifikující polohy, která svým způsobem vyvolává otázku, kdo ten příběh vlastně vypráví, kdo je skutečný vypravěč. Vlastně tím reaguju částečně na takovou základní otázku, kterou jsem si kladl při psaní toho románu, a to je, co vlastně po nás zůstane, co zůstane po Adamu Drexlerovi po jeho smrti. Hlavní hrdina románu Adam Drexler vlastně prožije několik životních příběhů. Jedním z nich je šeť normalizačního Československa, pak útěk, dramatický útěk na západ, Amerika, žití ve svobodných poměrech, návrat do Evropy, práce ve svobodné Evropě a několik vztahů a pak i návrat do České republiky. Jako nejintenzivnější a nejzajímavější část jeho života jsem viděl právě těch několik prvních let ve Spojených státech, kdy jsem se učil novému životu a tak trochu i nové identitě. Poslední útěk Adama Drexlera není jenom román o Adamu Drexlerovi, je to také román o nedopsaném románu, který začal psát před svojí nemocí a jehož úryvky má sebou na své poslední cestě. Takže ta kniha je i vyprávěním o tomto románu. Jsou to vlastně dva romány, dva příběhy v jednom. Román Poslední útěk Adama Drexlera je do určité míry bilanční, protože se opírá o můj životní příběh, i když ho podává v jakési mystifikující podobě. Lidé se mě ptají, zdali plánuji ještě některé další romány. Obvykle, když mám několik nápadů na další díla, tak jeden z nich se tak říkajíc uchytí.